Chcete, aby byla vaše pleť jako nová? Udělejte si ošetření pleťovým peelingem Herboristika s arganovým olejem. Dokáže s maximální šetrností odstranit z pleti nečistoty a odumřelé kožní buňky pomocí pomletých olivových a argániových pecek. Tím účinek tohoto přípravku ale teprve začíná. Obsahuje totiž tolik vzácných rostlinných olejů a skvělých účinných látek z přírody, že dokáže pleť zároveň do hloubky ošetřit. Vaše pleť bude po ošetření krásně jemná, získá svěží barvu, bude hydratovaná a vypnutá.